Policisté zadrželi pachatele, který se v Bohumíně vloupal do dvou restaurací a neoprávněně vnikl do jednoho bytu. Z jedné restaurace si odnesl téměř 12 000 korun českých, v druhé nebyl až tak úspěšný, neboť se domníval, že odchází s mobilním telefonem. Když ale zjistil, že se jedná o platební terminál, vrátil jej zpět a odešel s prázdnou. Rovněž vstoupil do bytu bezvědomí jeho uživatele, odkud pak odcizil 4000 korun českých.